Čau, já jsem Gobinka opět a tady mám pro vás takovou... A já jsem Ales. A máme tady pro vás atrakci, jak si udělat samostatný kryt na mobil z balónků. No a prostě balónek. A máte prostě mobil. No, nafoukněte si balónek, přesuneme se k tomu, ne? Pak si jednoduše takhle položíte, pak to takhle jenom. Jako na to budete strašně tlačit. Hodně na ten mobil a pak to budete vypouštět. Tak, máte kryt na mobil, můžete si s ním takhle houpat. No. A vůbec vám nevypadne. No, takže to je takový speciální kryt na mobil. Jakože je to moc velký. Protože máš malý mobil. Musíš větší. Tak jo. Tak ale my uděláme větší, protože tady ten mobil. Ten velký mobil. Jo. Není to prostě dobrý. Oj. Rozmáčkli svůj česnek a on se objevil. No prostě. No a tlačte na to. To nejde. No tak to zkusíme ještě jednou. Tak to zkusíme ještě jednou. Je to totální propada. Nemám lidi, aby jsme něco podnikli. Dobře, že mám svou záležitost. Mám na to. Dám si denverskou omeletu. Tak jo, problém je řešený. No je to docela jakoby těžký nafouknout, to zabili. Tak, znovu. No prostě na to tlačte. A máte kryt na mobil. Tady ho má. Teď vole, máme značený. Takhle máme jakoby tu krávosnici. Takže no já vás dám na větší. Tak, čau.